Takže čau lidi, já jsem Kraftik 39 a já vás vítám u nového videa z Warmerize a tentokrát hrajeme na mapě Dustland, nevím jestli jsem vám ji už ukazoval, ale máme nějaké lagy, 12 fps, jak vím. To je slušný jako, ale... Ale jako... Asi se přesuneme na Tomahawk is OP, bitch! Ej, já netrefím ani jeden Tomahawka. Já jdu leave, protože tady mám lagy. A jinak... Nepřijali nic, ale... Půjdem na nějaký český server. Na base, tam jsem dlouho nehrál. Jinak... Teďka... by mohly videa vycházet celkem pravidelně, protože bych měl mít čas, takže by mohly vycházet tak jedno, dvě videa týdně. A pokud prostě nevyjde video, tak nevím, tak nejspíš nebudu mít čas, protože budu mít svoje záležitosti, ale pokusím se co nejdřív vždycky natočit video. A když natočím video, tak ho vydám tak do 3 dnů. No, jo. Zhruba do 3 dnů. Super, takže máme 2 fejky gamera. Tady. Na to už jsem zvyklý. A hrajeme za blůčka. Hej, ale co to je? Co to je? No, paní. A dali jsme headshot. Prostě Kaziu dostal headshot. Profi headshot. A teď se mi to doprd... Čic seká jako prase. Čím to je? Nemám něco na po... Hej, on je za mnou? No co? Co jsem si svíňo? Je tě vyšrek tím normálně. Ty... Což je co se... Hej, počkat, počkat, mi se to laguje. No, takže z tohohle serveru jde taky pryč. Hide full, hide empty. To zkusíme ten mums. A jinak, nevím, nevím. Ze známy budou vycházet videa až... do prčic. V dubnu, protože... A tohle je výborná mapa. Mám 90 fps, 94. A to se, to klesne, padej. What the fuck? Hej! Ej kámo, tak to jsi posral, jako to... Všichni. Ty chci... Ty vole, to jsi posral, to jsi posral. Viděli jste to, dostal to? A... Prostě nechci. Hovado. A máme double kill. Hehehe. Vyhynout. Au. Zmrt. Oni rytí, jak ty má bombu. Minul. Co, co? To je 3-5, no dobrý feed. No. Dajt. Hehehe. Já se směl naposled, zmrdí. Hej, tak to je hovado, to je totální hovado prostě. Jo. Vidíte, to dostane to mahavkem a nechcípne. 4-6, ještě lepší, jo. Ha, dostal jsem ho první. Spadnul se nahoře.
A možná by mohlo být teďka více videí s Vitolem. Možná. Hej, ty hajzle. Kuk, vole. To je jedna jedna, to je to. To je v prdeli toto. A na KDR-ko je to dobrý, je to dobrý. Já mu dám dvě rány a on chcípne. A já mám nula životu, dobrý cheater. Pojď, no. Pojď si ke mně pro... Pevu! Nemá tušák. To se mu to kilí. Ale já jdu odsaď. No. Ináč. Československá republika. What the fuck. What the fuck. Ale oka. Zkusíme tam jít. A ináč nějaké nové série neplánuju. Možná. No, nová série je Strakmanie. Barmerice chci zachovat. Potom bych chtěl ještě Známý zase rozjet, což rozjedu, a ještě bych chtěl rozjet možná jednu sérii, ale ta ještě není jistá. Byl by to Minecraft Hexit na serveru, na jednom serveru, který ještě musím najít, ale to je vedlejší. A to by bylo asi tak všechno. Samozřejmě by vycházela, třeba by vycházelo Warmerice a Známý a Trackmanie a Hexit. Ale nejlepší by bylo, kdyby vycházelo Známý, Hexit, Trackmanie a Warmerice jednou týdně všechno. Ale nevím, jak to budu stíhat. Buď budou kratší videa, anebo ty videa budou méně často. Protože jsem člověk, co chodí do školy. Bohužel. No. Ale tak toto video bude mít zase 10 minut, tak no, kolem 10 minut. Ne, že bych jako díl natáčet nemohl, to je jako že ne, ale podle mě je to u toho Warmera je tak ideální, protože teď se tu dívám na mapu už asi 5 minut a jdeme do flyboardu, to je takový dobrý trik, protože teď by nám trvalo 30 sekund, než se spavnem. A jakmile to bouchne, no, tak nám trvá jenom RPGčko, Tomahawk a mini. Minigáčko si vezmeme. A jsme instantně spavnutí. A hele, hele, hele. Tak tady toto je děrovačka, protože... Nebo tak jsme tomu osmickému všem říkali. Pokud se na toto díváš, tak víš, o čem mluvím. O, spíš o kom mluvím a i o čem. Jak jsem si ji koupil, tak jsme... O, celkem. Vždycky jsme s ním rozstřelili enemy team. A tady toto se mi... No, tady toto se mi nelíbí. A jako 2 minuty tady budou. Budu natáčet a pak už se na to asi vykašlu, protože stíhačku nezískám. A lepší bylo, když byl double jump, to se dalo hezky... Ty hajzle, ty hajzle! Hajzl jeden! Ale co? On si myslí... Ojej, vy jste kokoti. Prostě tady po nás střílí a vy se tady střílíte navzájem, jo? Co ty lezeš za mnou, ještě mě... Au, au. Jaj, ta stíhačka je buknutá, tak ji rozšiju.
On mě zabil! Jak? Zasranej cheater. A jo, vlastně, to byl ten druhý pidičus. Hej, hej, hej! Ty hajzle. Ty jeden parchant, tyhle. Žere raketu. A teď mám 5 FPS a to se mi nelíbí. No jinak, toto video už má 10 minut, takže... Takže... Já myslím, že umřu a... A toto video ukončím. Dělej hoř, hoř. Jo, dal jsem si vehicle kill. No ale jinak toto bude konec tohoto videa, takže já se s váma loučím a u dalšího videa asi z Warmerize nebo z Trackmarie. Ahoj.